S novým týdnem vám, milí diváci, opět přinášíme nové aktuální informace z našeho města a okolí. Přeji vám hezký den. Na středních školách po celé republice skládají v těchto dnech studenti zkoušku z dospělosti. Trika a džíny vyměnili za obleky a šaty i studenti posledních ročníků gymnázia a střední lesnické školy. Maturitní zkoušky na Hranickém gymnáziu začaly v květnu. Zkoušku z dospělosti tam skládalo 86 studentů. My jsme začali už 2. května písemnými zkouškami z matematiky, anglického jazyka a českého jazyka a zatím u těchto testů všichni žáci uspěli, kromě jedné z matematiky. Od 16. do 22. května pak probíhaly na gymnáziu ústní zkoušky. A při ústní zkouška v té společné státní části povinně maturují z českého jazyka a pokud si zvolili u písemné části cizí jazyk, tak z cizího jazyka, v našem případě z anglického jazyka. A v takzvané profilové části tam si volí podle svého zájmu. Většinou si žáci volí předměty, ve kterých chodili do odborných seminářů. Trochu jinak probíhaly maturity na střední lesnické škole, která je školou odbornou. Zkoušku z dospělosti na ní skládalo 94 studentů. Písemná část matematiky, českého jazyka a cizího jazyka byla stejná jako na ostatních středních školách. Potom však následovala praktická maturitní zkouška, která se odehrávala na školním polesí ve Valšovicích. V těch Valšovicích jsou připraveny 3 maturitní trasy. Na každé té maturitní trase je nastaveno 15 témat. Žáci si vylosují jedno z toho tématu na těch 3 trasách, čili maturují 3 třídy u nás. A je to takový průřez odborností, jsou tam předměty jako pěstování lesu, což je profilující předmět, ochrana lesa a přírodního prostředí, hospodářská úprava lesů, myslivost a také lesní stavby. Takže student odpovídal v pořádku, ale byly tam určité věcné chyby a já bych hroval známku 2. Vím, jak ostatní, proti včerejšku to byl teda brilantní výkon. No, z praktického hlediska od nás můžeme říct, že ty důležité věci opravdu věděl, na matematický vzoreček si nespomněl, takže bych se přiklánil k té jedničce. Pak se studenti přesunuli opět do lavic, kde maturity dále pokračovaly ústními zkouškami. Ve společné části žáci ústně maturují z českého jazyka a literatury a z cizího jazyka. No a v té profilové části z hlavního profilujícího předmětu z pěstování lesů a k tomu si mohou zvolit některý z dalších odborných předmětů jako druhý maturitní předmět. Většinou si u nás žáci volí z lesní těžby, z ochrany lesů a přírodního prostředí, z ekonomiky lesního hospodářství, popřípadě z hospodářské úpravy lesů. Zkouška z dospělosti je jedinečným dnem pro každého studenta. Končí ní jedna životní etapa a otevírá se etapa nová. Záleží teď jen na každém z nich, jakou životní cestu si dále zvolí. Vyšší koncentrace polétavého prachu má negativní vliv na zdraví člověka. Jeho naměřené hodnoty v hranicích jsou poměrně vysoké, proto se město snaží zvýšenou očistou kvalitu ovzduší zlepšit. Vedle každoroční standardní očisty města začaly Hranice před 6 lety i s očistou zvýšenou. V době, kdy v podstatě jsme, nebo město Hranice a ta lokalita města Hranic byla uvedena v seznamu ohrožených lokalit polétavým prachem PM10 jako jedna z 10 nejohroženějších lokalit v republice. Nadměrná koncentrace polétavého prachu v ovzduší způsobuje kardiovaskulární onemocnění, choroby dýchacích cest, snižuje délku života a zvyšuje kojeneckou úmrtnost. Způsobovat může také rakovinu. A právě proto se město Hranice ke zvýšené očistě rozhodlo. Jedná se jak o strojní, tak i o ruční očistu, a to zejména těch nejvytíženějších komunikací města. Očista na nich probíhá vždy od poloviny června do konce září. V podstatě s městem Hranice jsme zpracovali takový harmonogram ulic, které jsou dopravou a chodci, řekl bych, nejvíce používány, čili vytížený, a na těchto ulicích potom v tom rozmezí těch 2,5 měsíce, zhruba od půlky června do konce září každého kalendářního roku provádíme zvýšenou očistu, to je, věnuje se mi daleko víc, než bychom to při běžné očistě nebo při ostatních očistách ve městě dělali a děláme. Na zvýšenou očistu města, která je realizována v návaznosti na doporučení programu snižování emisí a programu ke zlepšení kvality ovzduší města Hranic, je ročně vyčleněna částka 700 000 korun.
Policie u nás na Hranicku zaznamenala v poslední době více případů krádeží vloupáním. Některé případy se jí podařilo objasnit, u některých žádá o pomoc. Takže v poslední době jsme čelili zvýšenému nápadu trestné činnosti, zejména v krádeži vloupáním do různých objektů, prodejen, restaurací, kancelářských objektů firem. Jeden z posledních velkých případů krádeží vloupáním se policii podařilo objasnit nedávno. V současné době vedeme trestní stíhání proti konkrétní osobě, jedná se o pachatele působícího na celém území okresu Přerov. Pohyboval se po celém území, prováděl krádeže vloupáním do prodejen i restaurací. Po rozpracování se nám podařilo v současné době dokázat 9 případů krádeží vloupáním a na dalším zavinění u tohoto konkrétního pachatele pracujeme a snažíme se rozkryt další jeho prohřešky. Drzost zlodějů opravdu někdy nezná mezí. Ke krádeži zboží došlo také začátkem dubna v jednom z hranických marketů. V odpoledních hodinách se tam dva mladíci z Ostravska pokusili z obchodu vynést naráz zboží za 13 000 korun. Nepočítali však s tím, že budou okamžitě zadrženi. Dva muži si zde naskládali do krabic a batohů drogerii, potraviny a alkohol a hodlali s ním odejít únikovým vchodem, aniž by za něj zaplatili. Jejich nevšedního počínání si povšiml policista, který v té době měl volno, byl mimo službu a okamžitě se za nimi vydal. Tito dva muži si ho však povšimli a začali i se zbožím utíkat a během cesty začali i tyto krabice odhazovat. A chtěli přeběhnout přes lávku na sídliště Hromůvka. V tomto jim zabránil nějaký neznámý člověk, který je odrazil, přičemž teda si rozmysleli, že když se jim to nepovedlo přes lávku, tak přeběhnou přes čtyřproudovou cestu, kde v prostoru silničního příkopu jsem tyto dva pachatele doběhl. Jednoho z nich za použití donucovacích prostředků svedl na zem, a druhý, ve chvíli, kdy viděl, že jeho komplic je již bezmocný, se dobrovolně vzdal. K loupežnému přepadení tentokrát baru na Masarykově náměstí došlo poslední březnový den, v neděli večer kolem 9. hodiny. Maskovaný muž s nožem v ruce tam donutil obsluhu vydat peníze a poté z baru odešel. Během přepadení nebyl naštěstí nikdo zraněn. Podle popisu obsluhy se mělo jednat o muže ve věku kolem 30 let, vysokého kolem 170 cm podsadité postavy. Přes obličej měl punčochu tmavé barvy. Na sobě měl oranžovou bundu a na rukou měl bílorůžové ponožky s vodorovnými pruhy. Obracíme se na veřejnost se žádostí o pomoc při pátrání po pachateli tohoto loupežného přepadení. Jakékoliv informace, které by vedly k dopadení pachatela a objasnění loupežného přepadení, mohou občané sdělit na bezplatnou telefonní linku 158 nebo na kteroukoliv policejní služebnu. Dukla a vojáci baví dětské domovy. Takový nese název sportovně zábavného dne, který byl určen právě dětem z dětských domovů. FC Dukla a vojáci 7. mechanizované brigády z Hranic uspořádali letos již čtvrtým rokem sportovně zábavnou akci pro děti z dětských domovů. Tak chtěli jsme jako fotbalový oddíl taky přispět svým podílem na nějaké takové cílové skupině, třeba jak jsou postižení nebo dětské domovy nebo ještě jiné skupiny, a nakonec jsme se rozhodli, a myslím, že správně, protože ty děti jsou pohyblivé, mají trošku omezené možnosti v těch dětských domovech, a takže jsme to chtěli i rozšířit o tu vojenskou část, takže si myslím, že jsme se rozhodli správně. Za slunečného počasí se tak na stadion FC Duklí ve čtvrteční dopoledne sjelo více než 130 kluků a holek ze 14 dětských domovů 4 krajů: Olomouckého, Zlínského, Moravskoslezského a Jihomoravského. Jezdíme tu každý rok tedy, protože to si myslíme, že je to plně vytížený tady, jako jak sportem, tak i jinými činnostmi, které děti tady mají rádi. Velice se na to tady těšíme teda. Tady jsou vlastně ty vojáci a já nevím, co tady, ty střelby, psi, výcvik psů, různé bojové techniky.
což je pro ně úplně jak dělaný. Nejsme tady poprvé, jezdíme tady pravidelně každým rokem a jsme rádi, že nás vždycky Dukla, vlastně vojáci, kteří to organizují, že nás pozvou a že se děti tady mohou sportovně vyžít a využít tak volný svůj čas. V dopolední části byl pro děti na stadionu připraven turnaj v Malé Kopané a pětiboj družstev a jednotlivců. Jsem tady poprvé, líbí se mi tady a není to tady špatně, zahrál jsem si. Já jsem tady poprvé, líbí se mi tady, je to takové hejbací odpoledne a je to super. Mně se tady taky líbí, nejsem tady poprvé a je to lepší než škola, takže super. V turnaji v Malé Kopané byly nejúspěšnější děti z Tišnovského domova. Ve sportovním pětiboji družstev i jednotlivců si nejlépe vedly děti z domova Střevohostic. O víkendu ožil park československých legií. Tentokrát tam poprvé místní základní umělecká škola pořádala seminář dechových orchestrů, který si nenechali ujít stovky návštěvníků. Základní umělecká škola pořádá letos již 7. ročník semináře dechových orchestrů, který se koná vlastně pro obnovu tradic tady okolí dechových orchestrů. Na letošní seminář dechových orchestrů se do hranic sjelo více než 140 účastníků. Vedle sbírání teoretických znalostí o technice hraní a správném dýchání se všichni představili na pódiu ve zrekonstruovaném hranickém parku. Během víkendu tam vystoupilo 5 souborů. Orchestr základní umělecké školy Hranice, Valašsko-Meziříčský jazzušák, orchestr z Příboru, z Přerova a také oblíbená Moravská veselka. Podařilo se nám získat záběry o tom, jak se bavili hosté v jedné z místních restaurací. V žádném případě ale neberte tuto reportáž jako inspirativní, ba naopak je opravdu varující. Všichni víme, k jakému účelu slouží hasicí přístroje. Určený jsou pouze a jenom k hašení požárů. To si však zřejmě neuvědomili rozjaření hosté v jednom z hranických podniků. Ti přišli na velice bizarní způsob použití sněhového hasicího přístroje. Zřejmě si rozdovádění mladíci zapomněli přečíst návod, jak a k čemu se přístroj používá, a tím došlo k úplně jinému efektu. Pěna ze sněhového hasicího přístroje dosahuje téměř minus 80 stupňů. Její použití tak mělo za následek částečnou depilaci a omrzliny. 2 dny si pak mladík nemohl sednout. V žádném případě se nesnažte takovouto zábavu napodobit a nepoužívejte věci a přístroje k jiným účelům, než ke kterým jsou určeny. Tak to už je z dnešního zpravodajství vše. Za týden u televizních obrazovek opět na viděnou.